Ahoj přátelé, jmenuji Jakub Hrbáč a přináším vám čerstvé novinky z realitního trhu v době virové. Emotivní chvilky máme již za sebou a je potřeba se na věci podívat z pohledu čísel. Tohle video jsem natočil v rámci osvěty, protože na sociálních sítích čtu spoustu polopravd, které bych rád vyvrátil, popřípadě některé informace potvrdil. Z větší části jsou to většinou jen pocity jednotlivců, které mohou být značně zavádějící. V České republice není moc veřejných a navíc kvalitních zdrojů dat, ve kterých bychom mohli umět číst, až na některé výjimky. V rámci Remaxu máme díky velikosti sítě spoustu dat, ze kterých umíme vykouzlit spoustu grafů a tabulek, jak uvidíte později. Počet transakcí se snížil o 15%. Část viny na tom nese karanténa, část neprofesionální oznámení vlády o zrušení daně z nabití. U tohoto bych se na chvilku zastavil a upřesnil jednu důležitou věc. Zákon je pouze v návrhu, není projednaný poslaneckou sněmovnou, parlamentem a ještě chvíli potrvá, než to podepíše prezident. Takže detaily zákona nechme stranou, až to bude natuty, tak vás určitě budu informovat. Ceny nájemného v Praze se snížily o 10%, protože tam přibylo zhruba 70% nových bytů ze segmentu krátkodobého ubytování, které bohužel dostává teď hodně na frak. Lidé, kteří podnikají v tomto biznisu, mají teď horší období a jen tak se to bohužel pro ně nezlepší. Doba prodeje se nyní prodlužuje. Průměrná transakce od zveřejnění do přepsání na katastru trvá 116 dní. Nejrychleji se prodávaly nemovitosti v roce 2017, kterým to trvalo 109 dní. V Jihomoravském kraji ceny stále mírně stoupají, řádově o jednotky procent. Na této mapce od mého kolegy Istoka můžete vidět vývoj cen bytů za polovinu tohoto roku v porovnání s rokem předešlým. Největší panika je tedy za námi. V následujících měsících budu podrobně sledovat další vývoj a budu vás samozřejmě informovat. Tak se mějte krásně a brzy zase na viděnou.